Vedle mě stojí pan Slárek, samozřejmě našeho pivovaru tady v Hrušovicích na Hlubě. Pan Luděk Rajchl, pojďte mu zatleskat. Podívejte se! Luda uvařil samozřejmě ten jubilejní lyžák, který tady je, už připraven, tak Luda pojď pozdravit a samozřejmě v jedné větě, na co si můžou těšit, co dneska tady ochutnávají všichni na stáncích a co si tady narazíme. Tak vážení přátelé, já vás tady srdečně vítám a zdravím vás všichni. Mám dneska čest, jako každý rok narazí tenhle ten nádherný soudek a v letošní rok jsme si do něho nachystali jubilejní ležák. Takže je to ležák velmi příšerný, s výraznou plností, ale s výraznou vlhkostí a tam trošičku nižší alkohol, než u běžných našichů. Takže to je k tomu a já samozřejmě vám přeju za sebe příjemný den, příjemný večer a ať si to užijete ten den. On je parádní, ale když si dá tenhle ten ležák, tak říkali, že ho to vystřelí až určitě do vesmíru. Tak pozor, doufám, že nevystřelí do vesmíru teďka pana Sládka s tím kohoutem, že ten dobře, jako to dostáváme v filmu, máte štěstí, že jsi šel kolem 3. Počkej, jdeme na 5. 5, 4, 3, 1, pojď! Přátelé, povedlo se, poprosím asistentku, aby přišla se sklenicemi a jdeme to rychle rozčepovat a jdeme si přijít naším pivovarským pozdravem. Doufám, že víte, jaký to je. Pivovarský pozdrav. Pánové, starostové to mají zmáknutý. Děj Bůh štěstí! Na zdraví vám všem! Ať je pivovar Holuba, slavíme 150. narozeniny! Jako na paprskutky chudí spon, někdy to hezky, někdy to nebou. Kdy to se stává? Jsme jako stromy, ale se spolu zůsta, se sobě jednou patří, to zase zůsta. Yeah, watch.